Je to jedno z prvních podzimních putování za burčákem a vínem na Hustopečsku. Do oblasti Modrých hor zvou organizátoři z místního dobrovolného svazku obcí všechny milovníky nejen vína, ale také kvalitní regionální gastronomie. Celá akce odstartovala v 9 hodin ráno na Velkopavlovické rozhledně Slunečná. Počasí bylo ideální a tak turistů neustále přibývalo. Je to 8. ročník pro pěší i na kole. Cílem této akce je nasbírat všechna razítka v 5 obcích Modrých hor, což jsou Velké Pavlovice, Němčičky, Bořečice, Kobylí a Vrbice, kde je také cíl a končí tam takový kulturní program Zarážení hory a otevřené sklepy. Celkem zastávek je 13, z toho 11 je razítkovacích míst. Jsou tam i otevřené sklepy navíc. Starosta Velkých Pavlovic Pavel Procházka říká, že návštěvnost regionu prudce stoupla, když postavili rozhlednu Slunečná. Každoročně počet turistů, kteří navštíví zdejší kraj, narůstá. A díky podobným akcím se do Modrých hor mnozí rádi vrací. Velké Pavlovice se před několika lety rozhodly, že budou velmi podporovat vinařství a pěstování meruněk a samozřejmě s tím spojenou turistiku. A před několika lety jsme se dohodli se sousedními obcemi, byly to obce Bořetice, Vrbice, Kobylí a Němčičky, že založíme dobrovolný svazek obcí Modré hory. A při té propagaci tento spolek byl založen na to, aby propagoval vinařskou turistiku a zahájili jsme několika akcemi putováním právě po Modrých horách a dneska je to jedna z těch akcí, je to putování za burčákem, které nám pomáhá propagovat vinařství. Jak vznikl vlastně ten název Modré hory? Název Modré hory vznikl tím, že když jsme zakládali tento spolek, tento svazek obcí, takže jsme přemýšleli, jak jej nazvat, ale pomohl nám pan profesor Wilhelm Kraus, který byl nejvýznámějším odborníkem v oblasti vinařství, který přišel a říká, podívejte, tady se mimořádně daří modrým odrůdám révy vinné a určitě by bylo vhodné to pojmenovat po těchto modrých odrůdách a tak vznikl ten název Modré hory. Pokud se zmíní o Modrých horách, tak spousta návštěvníků z celé České republiky ví, kde tento region leží. Tady celá ta Jižní Morava je nádherná. Takže pro spoustu obyvatel z České republiky bylo velkým překvapením, když sem přijeli a netušili vůbec, jak krásný kraj tady ta Jižní Morava je. Sobotní okruh měl celkem 13 zastávek. My jsme s kamerou navštívili 7 z nich. Můžete nám říct, co všechno dnes tady u vás návštěvník může zažít, když přijde na tohleto zastávkové místo? Poměrně hodně, protože kromě tradičního burčáku, který patří k této době, tak může u nás ve sklepě ochutnat i vína a podívat se do našich jako historických vinných sklepů, který tak nějak pomaličku rozšiřujeme a utváříme tak, aby se ty sklepy semka vlastně hodily a byly jako takovým tradičním lákadlem pro naše zákazníky. Jaký máte dnes burčák, z jakého vína? Máme Mopr a Prým. Mopr to je taková klasická odrůda neboli moravský muškát a Prým to jsou zase stolní hrozny, krásně dozrávají v letošním roce, takže tady z těchto dvou odrůd máme dneska burčák. My se účastníme jako už další dobu tady těch jako modrohorských akcí, takže tohle to známe, proto to tady tak máme na to nachystaný a jako letošní rok, která nás jako mile překvapil. Můžete nám představit místo, na kterém teď stojíme? Je to farma Ovčí terasy. Zaměřujeme se zejména na domácí stravu, na vlastní výrobky a samozřejmě na klid a relaxaci a práci přes zvířaty na zemědělské produkty. Snažíme se všechno vyrábět své pomocí a výrobky potom používáme v kuchyni. Co dnes návštěvník, který přijde k vám do sklepa, může ochutnat? Takže dneska ve sklepě může ochutnat lahvové víno, jsou to vína přívlastková, bílá, červená, různé ročníky a je tady i k pití burčák, který je z odrůdy Irshai Oliver a muškát moravský. Sklep samozřejmě budoval tady můj tchán, pan Vrbas, někdy v roce 69 to kupal se svým bratrem. My jsme to asi před 4 lety trochu prohlubovali, rozšiřovali a protahovali trošku dál, protože tady bylo míň místa, je tady víc světla potom, takže ten sklep je asi z toho roku někdy.
Jakému vínu se tady ve Vrbici daří? Jakým odrůdám? Tak vzhledem k tomu, že jste v oblasti modrohorské, takže jsou to spíš červená vína, Frankovka, Vavřinec, Modrý Portugal. Mezi klasickými zastávkami s burčákem a vinným občerstvením vyčnívala ta v Kobylí. Byla totiž v muzeu, které bylo po celou dobu akce pro návštěvníky otevřeno. Tak muzeum má otevřené pro návštěvníky všechny části expozice, což zahrnuje dějiny obce, folklorní záležitosti, průřez vývoje Kobylským krojem, selská kuchyně, selská jizba a místnost, kde je nářadí a věci kolem domu. Chodí v průběhu dne návštěvníci? Chodí, dokonce se jí vrací, protože návštěvníci této akce většinou to nejsou první návštěvníci, ale po několikáté jedou tuto akci, takže se vrací a chodí. Třešničkou na dortu pak byla ochutnávka regionálních dobrot, které pro vyhládlé turisty připravili takzvané tetičky z Kobylí. Návštěvník může ochutnat místní tradiční jako speciality, různé druhy jako buchet, pochutiny, beleše, langoše, táče, pak tady máme šumajstr, to je taky jako místní jako specialita, máme bílou máčku, máme dýňovou polívku. A to je asi snad jako všechno. Jo a chleba ta se škvárkama, ten nesmí chybět na žádné naší akci. Co může jako zažít, tak jako nás, jako tetičky, jako z Kobylí, který se vždycky nastrojíme tady do těch tradičních všedních krojů, tak nás pěkně vidí, jak jsme hezky. Tetičky z Kobylí jako patří do, je to jako uskupení, jako klubu přátel historie Kobylí. Takže to je jenom jedna část, protože klub Přátel historie má širší jako působení, ale tetičky z Kobylí jako v podstatě propagují ten kobylský kroj a ještě teda jako se snaží zpropagovat tu tradiční jako gastronomii, jako která se tady dřív jako vařila. Jak říkají krojované dámy, mnozí účastníci si tuto zastávku projedou i vícekrát za den. U dobrého jídla rádi vydechnou. Co jste už dneska ochutnali? Burčák, víno, bílé, červené. Tady toto je co? Počkat. Višňovku. Višňovku. Co je tady to? Šumajstra. Šumajstra. Švestičky ochutnáme. Švestkový koláč ochutnáme. Štrudle ochutnáme. Dýňovou polévku jsme ochutnali. A na závěr kávu. Ale i na ostatních místech návštěvníci hojně koštují a odpočívají. A někteří tu koštují a kochají se každý rok. Přijeli jsme z Kobrov, což je v Českém ráji. Jak jste se z Kobylí octli až tady ve Vrbici? Tak rádi dojedem za dobrým vínem i daleko. Jsme tady po páté a jezdíme sem pravidelně dvakrát ročně. Jezdíme na akci koloběžky z kopce do kopce, to se nám velice líbí. A tady na zarážení hory jsme poprvé. Mezi jednotlivými zastávkami putovali a koštovali lidé až do odpoledne. Někteří projeli všechna místa, jiní prošli sklepy a navštívili vinaři jen v jedné lokalitě. A kdo chtěl pokračovat až do noci, přesunul se do cíle, do Vrbice, kde následovalo zarážení hory.